Ahoj. V minulém díle jsme si ukázali, jak vytvořit vlastní template pro skin a začít skinovat. Dneska bych vám chtěl ukázat nějaké základní věci, jak se vlastně skinuje, jak se kreslí na to auto, využití základních vrstev a v neposlední řadě tím začneme stažením templateu, pokud budete dělat skin pro nějaký ligový závod, určitě nějaký template budete mít k dispozici. Ukážeme si, kde ho najdeme, jak se s ním pracuje dál. A tím to pak nějak budeme pokračovat. Takže, úplně základní, vzhledem k tomu, že kreslím pro Assetto a spolupracuju se serverem Assetto Corsa Central, takže si otevřeme stránky Assetto Corsa Central. Bude assetto.corsa.eu a zde si vybereme opravky šampionát, chceme kreslit skin prostě šampionáty. No, aktuálně si vyberu Audi TT. Po otevření se nám zobrazí stránky o tomto šampionátu a tyto stránky obsahují sekci download. V této sekci jsou nejrůznější věci, ať už jsou to tratě, replay, skinpacky, ale taky template. Template nám slouží jako předloha, respektive obsahující povinné prvky prostě od základu to, čím se můžeme řídit při tom kreslení toho skinu. Většina souborů nahráte na Assetto Corsa Central je nahráte na serveru Mega. Po kliknutí se zobrazí stránka, kliknu na stáhnout, proběhne nějaké stahování. A v tento moment v podstatě vám nevyskočí klasická tabulka, tak jak jste zvyklí. A to asi myslím si, že není úplně nutné popisovat. Soubor se stáhne, až poté vyskočí tabulka o stažení souboru, respektive jeho uložení, případně otevření. Záleží na vás, co budete chtít použít. Takže chvíličku počkáme, nebudu to rušit, když už to skoro je. Takže jak jsem říkal, po dokončení se otevře tabulka. Můžete se rozhodnout, jestli chcete uložit, otevřít. Takže já si uložím. A teď si najdeme teda základní, nebo tam, kde se nám to stáhlo. Máme tady Audi TT Cup Template. Po rozbalení složka obsahující celou cestu k tomu skinu, která je potřeba vložit do hry. A většina našich balíčků, které jsou nachystané pro uživatele, jsou již touto cestou zahrnuty. Takže není potřeba potom dohledávat, kam přesně ve hře umístit. Jednoduše otevřeme hlavní složku hry, kde je nainstalovaná, takže to má jinak, záleží, kde to ve Steamu máte nastavené. A složku content překopíru do této hlavní složky. Samozřejmě po mně to chce asi přepsání, protože už tam nějaké původní věci mám. Vůbec nevadí. A ve složce content teďka máme složku cars. Můžeme vidět tu cestu konkrétně tady, když si to budeme rozklikávat zahraden s tím. Takže cars. Obsahuje složku KS Audi TT Cup. Takže KS Audi TT Cup. Tady je složka skins a ACC template. Zde nalezeme několik drobných věcí. Jsou to věci, které už nepotřebují, které v podstatě ani základní skin neobsahuje. Zbytek jsme si přepsali, takže co se děje. Tohle tady v základu taky nemám, ale to asi nevadí. A co nás zajímá při tvorbě skinu, je PSD soubor, bude Photoshop. A většina tady těch templateů je dělaná právě přes nebo pro Photoshop. Takže po otevření se vám otevře přímo ve Photoshopu. Pokud používáte nějaký jiný editor obrázků, můžete, ale musí podporovat právě tady ten format PSD, případně si to musíte nějakým způsobem převést, to už záleží na vás. V tomto templateu najdeme několik věcí.
jsou tady povinné prvky, které se nesmí mazat, nesmí měnit. A v tomto případě jsou označeny červeně. No, po vypnutí vidíme křídlo, reklamy, nějaké tabulky s číslama, tady nějaké loga. Je tady vrstva Find Here, občas tady bývá teda složka Moje livery nebo něco podobného. Do té složky si můžete kreslit libovolně, jak se vám zachce, není s tím menší problém. Dále to obsahuje černou masku, která vlastně zlepšuje v případě vypnutí stínu ořez toho kusu, toho skinu, tam kde není potřeba, tím se zlepšuje komprese a podobně. Aktuálně tady máme ještě AO, což jsou stíny, kdy tohle tomu skinu dodá víc na realičnosti. A také tady Pire, nebo i Wireframe. Po zapnutí máme drátěný model toho kusu, toho auta. A když si to přiblížíte, vidíte jednotlivé dráty, respektive přímky, nebo jak to nazvat, polygony toho modelu. Hodně se to využívá například třeba tady, kdy máme vlastně rozdělené dveře, se toho dá využít, že vidím, že vlastně tady mi končí jedna lajna a tady vlastně navazuje. Jo, takže v případě, že bych chtěl tady udělat linku přes celé dveře až po někde zadní světla, tak vlastně jedu tady linku, ale následně přeskočím a pokračuju tady. A to z toho důvodu, že při tom skinování autoři těch modů, aut, DLCček, prostě ti modeři, kteří to dělají, ty skiny tak to rozpitvávají občas, někteří ne, někteří ano. A je to jenom na tom moderovi, který to dělá, jak to udělá, jakým stylem. A jedná se o to, že když potom třeba otevřete dveře, tak vám to nekončí ten skin hned s hranou dveří, ale vlastně třeba pokračuje ještě kousek dovnitř. Například. Samozřejmě každé auto to má prostě jinak. Takže v momentě, kdy já si otevřu takový template, mám tady složku Pain Here, nebo z vrstvu, samozřejmě si tady můžu vytvořit složku, cokoliv budu tpat pod povinné prvky níž, tak je v pořádku, můžu si tam dělat, co chci. Takže v momentě, kdy já si tady něco nakreslím, ale ještě bych si měl asi vytvořit novou vrstvu, tak se mi to promítne, všechno to bude na spodku. Samozřejmě při uložení vypnu Pire, aby se mi tam pak nezobrazovalo. A ukládáme do formátu DDS. Tento formát DDS, nejsem si úplně jistý, jestli tam budete mít úplně v základu, nebo až po doinstalování modu, nicméně veškeré mody, respektive doplňky, které budete potřebovat, najdete přímo v template. Tady je složka vykřičník podtržítko Tools, to nástroje. A tady jsou nějaké pluginy pro 64-bitový systém nebo 32. Jsou tady DDS profily, které je důležité používat. A nějaké písma na použití právě tady v tom skinu. U mě konkrétně je to tady na to startovní číslo. A v případě, že to ukládáme do souboru typu DDS, tak nezapomeneme zatrhnout, respektive standardní by měl být alfa kanál, dáme uložit, se mě to ptá, jestli ho chci přepsat, já už tam totiž jeden mám, ale nevadí, můžeme nahradit, protože teď tady máme vlastně s tou úpravou na ty, s tou červenou křivkou, kterou jsme tam vytvořili, takže chceme nahradit, ano. Teď se nám otevře Nvidia doplněk, který jsme si nainstalovali. Je samozřejmě nutné to nainstalovat před zkušením Photoshopu nebo následně ho restartovat. A dají se tady vybírat různé profily, které chceme ukládat. Standardně tady nemusíte mít DX5, DX3 profily, které se používají. Pokud je tam nemáte, nahrajete si profil. Jednoduše profil nemám žádný, takže dám Load Profile. Najdu si složku se skinem Tools DDS profily.
a vyberu si profil, který chci použít. Pro naše skinování používáme DXT5 Alpha Channel. Takže vložit, když už tady mám profil načtený, 100% už ho budu mít i tady nahoře teďka a dám uložit. Proběhne ukládání a následně skin bych měl vidět ve hře. Můžeme se na něj podívat. Opět navazuji na content manager, který jsme si minule předvedli ve svém jasném světle. Takže audit cup. Skin s názvem template máme tady. Samozřejmě nepřepíše se mi preview, ale to si ukážeme až posléze, jak se vůbec předělává. V CM showroomu už vidíme náš upravený skin přesně jak jsme chtěli. Takže to by bylo k templateu, k defaultnímu templateu, který stáhnete na Assetto Corsa Central. Jak si vytvořit vlastní template na auto, které nemáte, nebo které se nejede jako šampionát, ale chtěli byste si ho naskinovat, chtěli byste s tím skinem jezdit. Podotýkám, skiny fungují offline, což je bez problémů. Online už je to s problémy, protože všichni hráči, kteří ten skin mají vidět, musí mít tento skin pack stáhlý, respektive ten skin uložený ve své složce se hrou, jinak uvidí pouze bílé auto, nebo respektive úplně nějaký základní skin, který je v podstatě pod skinem. Zní to divně, ale prostě je to tak. Ty auta v základu mají nějaké skiny. Nechci říct úplně, že je to bílé, protože u některých aut je žlutá, u některých je zelená. U některých jsou dokonce skiny jako takové. Můžeme si ukázat například Ferrari P9XX, které, když nemáte žádný skin, žádný soubor DDS-kový, tak vypadá takhle. Každé auto. Ale to už je jiná písnička. To nás teď úplně netrápí, takže každý musí mít stáhlý ten skin pack, nebo ten skin jednotlivý, a vy ho musíte mít přiřazený na serveru v enterlistu. Není to jednoduché, je to spíš pro ty, co nastavují ty servery, takže běžně bych si řekl, nakreslím si skin na Porsche a pojedu s ním na Key Public, nehrozí. Nikdo ten skin neuvidí, vy ho taky neuvidíte. Tak, aby jsme se vrátili k tomu, kde jsme končili v minulém díle. Nakreslili jsme si nějaký základní vlastní skin na auto Mazdu MX-5. A byla to tady ta kapová verze, jestli se nepletu. Skins, můj skin, ano, tak to je přesně ončo. V minulém díle jsme si taky ukázali, k čemu slouží UI skin. Znovu připomenu, je to soubor, který je každý závodník nebo každý, kdo si kreslí ten svůj skin, povinen vyplnit. Dá se najít v jakémkoliv jiném skinu, všude je to stejné, jenom se přepisují ty hodnoty, které jsou tady v těch uvozovkách za dvojtečkou. Připomenu, skin name je název toho skinu a musí se shodovat se složkou, která vlastně udává jméno toho skinu. Teoreticky v dosti případech to funguje i bez toho, ale je lepší to tam mít z důvodu nějaké zpětné kompatibility. Ve starší verzi hlavně s tím byl problém. Nemusel by to úplně dělat dobrotu. V podstatě nikde jinde to pak není vidět, jenom tady v tom názvu. Driver name, je to úplně jedno, napíšu si své jméno. Jméno toho, kdo s tím pojede. Záleží na vás. Tady pak máme vlastně stát, kterého jste. Samozřejmě, když tohle nevyplníte, vůbec nic se neděje, u skinu to bude prázdné, ale vypadá to hloupě. Tým, za jaký tým jedu, číslo startovní, priority 4. Tady s tou prioritou, když mám správné informace, mělo by to ovlivňovat pořadí těch skinů u AI jezdců, které se budou vybírat. Příklad, vyberete si 20 aut, tak jako první půjdou na řadu ty, které mají prioritu 1. Další prioritu 2, 3, ale je to dost o náhodě, takže úplně až tak na váhu to, tady to číslo brát nemusíme. A další byl skins, nebo skin teda, skin iny,
je to soubor. A tady se dá upravovat outfit nebo oblečení, prostě včetně rukavic a helmy, jak řidiče, tak jeho mechaniků. Jsou tady na výběr nějaké základní typy, helem, značek, kombinéz, stejně tak i pro řidiče. Kde se to dá najít, jsme si ukázali minule, takže kdo nevíte, tak se podívejte do předchozího videa. Samozřejmě všechny tady tyhle věci se dají nahradit tím, že tento soubor tady mít vůbec nebudu. A postupně si sem nahraju svoje vlastní soubory DDS. Případně se dá využít ještě takové jedné věci, že si to nahraju přímo do složky s texturama. A už si to budu tady odvolávat na to, ale není to úplně ideální, protože následné mazání například pro ligové závody není to super, protože když ten člověk bude chtít smazat všechno, co se týká třeba ACC, tak už musí dohledávat v X složkách, kde něco takového vůbec najde. A je to daleko komplikovanější, čili je lepší to dát přímo do té složky s tím autem, s tím skinem pro to auto. Takže dneska bych si chtěl ukázat nějaké základní věci, jak si něco nakreslit. Ke kreslení se dají použít různé metody. Jsou to metody volně štětec, a samozřejmě jo, tady mám složku livery, potřebuji mít kam kreslit. Takže metoda štětec se dá použít sama o sobě na víc způsobů. Mám vrstvu základní se základní barvou. Přes ní si můžu kreslit jak na plátno, kdybych kreslil obraz, jakýkoliv tvar. Je to fajn, je to rychlá úprava, když potřebujete něco jenom takhle se upravit, budíš, dá se to použít, ale není to samozřejmě ideální. Ukážeme si proč. V momentě, kdy budu chtít něco tohle změnit, upravit, posunout, tak jsem v pasti. Protože když si vyberu celou vrstvu a budu chtít posunout tu rádoby čtverku víc na prostředek, tak ji chytnu, posunu, ale co se nestalo? Tady se mi objevuje bílá barva. A proč? No, protože vlastně hýbu s celým plátnem. To samozřejmě nechci. A tohle je od základu špatně, prostě základní barva musí zůstat základní barvou. Takže dáme zpět, Ctrl Alt Z, až se objevím tady. A já si vytvořím novou vrstvu. Novou vrstvu si vytvořím tak, že zmáčknu Ctrl Shift N, anebo tady kliknu na vytvořit novou vrstvu. A obojí je správná cesta. Já teda jsem zvyklý používat klávesovou zkratku z jednoho prostého důvodu, protože zrovna mi vyskočí tabulka s tím, že si tam můžu zapsat, co tam chci. Takže já si tam tady a napíšu si třeba červená. Zatáhnu si to zpátky. A teď všechno, co kreslím, samozřejmě teď jsem si napsal červená, tak asi tam nebudu kreslit zeleně, aby mě to nemátlo. Ale udělám si třeba nějakou podobnou čtverku a chci ji dát víc na prostředek. Takže teď jednoduše přes nástroj posun, chytnu a potáhnu a už přetahuju pouze tady tu jednu vrstvu. Navíc, když si řeknu, že tady tu čtverku tady nechci, tak ji prostě vypnu a mám ji vypnout, anebo ji můžu vymazat, ale pořád mi zůstává spodní base. Co z toho plyne? Pro úplné začátečníky v podstatě, abych vysvětlil, co to je ta vrstva, představte si, že je to folie, kterou překládáte přes ten obrázek. Vrstva jako taková, když vezmu prázdnou čistou folii, tak neobsahuje vůbec nic. Cokoliv si na ní nakreslím, se dá zase překrýt další vrstvou. Jo, tady už teď je vidět, v této oblasti, že jsem vlastně nekreslil přes to černé. No je to jednoduché, protože horní vrstva, která mi to celé překrývá, je maska černá, která mi tady tohle eliminuje. V momentě, kdy to vypnu, už vidím, že jsem se překryl ještě dál.
Takže samozřejmě, pokud budete chtít kreslit cokoliv, můžete si například vybarvit kapotu, zadní. Občas je to teda trošku problém poznat, co který díl je, ale obvykle se dopracujete tomu, čemu jste chtěli. A nebo případně se dá ten díl třeba nabarvit na nějakou barvu a podívat se ve hře, kde se vám zobrazuje například růžová nebo fialová nebo nějakou jinou barvu, kterou běžně na skinu nemáte. Takže určitých zúžených možnostech je možnost použít i tady obyčejně štětec bez jakýchkoliv dalších úprav. Problém je, například, kdy tady jsem si přetáhl kousek, takže to z té vrstvy musím odmazat, použiju polymagnetické laso, ne, poligonální laso. Označím a zmáčknu delete. Na klávesnici většina lidí to má na čipkama, pokud máte normální klávesnici. Jo, stejně tak si tady můžu vymazat ten vnitřek, protože tady mám zase nějaké další díly, které do toho vstupují a určitě by nebylo hezké, kdyby byly červené. A jak jsme si ukazovali předtím, můžeme si to vyzkoušet uložit. Chceme nahradit. Uložíme jako DDS profil 5. DXT5. A teď už bychom ho teda ve hře měli vidět, respektive v content manažeru. Když si ho najdeme, tak už by tam měl být. Najdeme to pod MX5 Cup. Samozřejmě tady mi vyskočily nějaké chyby, to si ještě ukážeme, jak odstranit, ale záměrně to udělám až po dokončení toho skinu. Takže CM Showroom. A už vidíte, že mám červený přední nárazník, červenou kapotu a takovou divnou čtverku na kapotě. Jako základ použitelné, dá se tak kreslit. Nedoporučuju to, jsou daleko lepší metody, vhodnější a ukážeme si proč. V pozdějších částech. Nechám si to tady otevřené, pojmenuju to jako štětec. Uděláme si novou vrstvu, tuhle teďka vypnu. Uděláme si novou vrstvu. Pojmenuji ji jako ohraničení. A tato metoda kreslení dost navazuje na tu předposlední, nebo tu poslední, kterou jsme použili teďka. A to je metoda tím, že si ten skin ohraničím výběrem. Například budu chtít nějaký rychlý pruh, začnu třeba na té kapotě a tady asi z tohohle bodu někde po tento bod, budíš, neřeším úplně, aby to navazovalo přesně, vyberu si štětec a všechno, co barvím, je pouze ten výběr. Ať tahám myš, kde chci, nebo případně nějaký stylus, prostě pořád barvím jenom tam, co jsem si ohraničil. Tímto se dá udělat jednoduchý výběr, dá se s tím udělat složitější výběr, například přes poligonální laso. Můžu si třeba vyklikat po jednotlivých bodech přesně ten skin a okopírovat si vlastně model toho auta. A opět bych si nabarvil pouze tady ten rádoby kruh, těch bodů tady je teda. Samozřejmě čím víc bodů, tím víc kruh, ale vždycky to bude prostě nějaký, řekněme, tisící hran. Jo, a tak dále, prostě si to tady nějak takhle uzavřu. Objedu si to dookola. To, co je tady na černé ploše, mi vůbec nevadí. Tam můžu mít přetáhnutí štětcem, jaké chci, protože ve finále to stejně nepůjde vidět. A já si to takhle obtáhnu štětcem. Dojedu si ještě ten zbytek. Když si odstraníme masku, uvidíte, že to mám tady vlastně přes celé vyplněné. Tak, teď si to zase můžeme třeba vypnout, uložit a podívat se na to.
Tak, jak vidíte, tak se nám to tady pěkně vyplnilo. Na jednu stranu je to použitelné, stačilo by to, na druhou stranu. A v momentě, kdy tam budu chtít cokoliv upravit, jsem strašně v pasti. Jo, tady vidím třeba ukončení, nějaké přetažení, které bych tam třeba nechtěl, nebo bych to naopak chtěl třeba vytáhnout dál, tak samozřejmě do jisté míry se to dá upravit. Dá se to upravit tak, že se zase tady kliknu, a zase si označím nějaký další výběr, který bych tam chtěl, a prostě si to dokreslím. Mám se štec, tak. Jo, zase výběrem to zase vypnu. Nebo naopak, když bych tam zase něco z toho nechtěl, tak zase si to můžu vyklikat. A teď tu plochu, kterou bych chtěl vymazat, dvojitým klikem se to uzavře. Teď tu plochu, kterou bych chtěl vymazat, zmáčknu delete a ořežu to vlastně ten výběr. Takže výběr nám slouží k definování té pracovní plochy, kterou aktuálně využíváme. Dá se použít, není to ideální. Asi bych to upřesnil možná díky tomu, že no tohle auto relativně ještě navazuje. Když taky to asi nebude úplně. Ale asi jo. Hlavní věc, kde si to můžeme ukázat, je třeba tady na předku. V momentě, kdybych chtěl ten pruh pokračovat níž, tak si vyberu oblast stejně velkou. Tak tady jsem se ufixal minul. Takže si jenom ještě tady a posunem si to šipkama. Jo, v momentě, kdy nemám daný posun, ale označení, hýbu s označením. V momentě, kdybych měl označený posun, tak už si hýbu s tím, co jsem ohraničil a kde je nějaká aktivní vrstva. To nechci. Takže štětec. Dokreslím si. A teď si ukážeme, v čem je velká nevýhoda tady tohoto kreslení. Vypneme si vrstvu wireframe, uložíme si skin, podíváme se, jak to vypadá na autě. Tak, můžeme vidět něco, mu se nedá říct, že by to bylo pěkně napojené. To z jednoho prostého důvodu. A ti, kteří ty skiny vytváří, kreslí, nebo jinak, ti, kteří dělají ty mody, tak pro nás přichystali spoustu pastí. Pro ně je rozhodně jednodušší tu texturu roztáhnout, aby se dala oskinovat celá, aby tam bylo víc místa, aby se to nedeformovalo, respektive takhle, promítnout to, jako by to bylo plátno nebo folie, která se na to natáhne. Jenže problém je, že tady v těch přechodech z dílu na díl nemusí všechno proporčně sedět. A oni samozřejmě už neřeší, jestli to sedí nebo nesedí, jim je to víceméně jedno. Pro nás to ale jedno není, protože my tam chceme dokonalý rovný pruh. A pak se s tím musíme strašně moc hrát, aby se nám to podařilo vyrovnat. U některých aut je to fakt super, u některých je to horší, u některých je to opravdu děs. Víš, třeba Porsche 911 RSR3, kde jsem chtěl dosáhnout na předním splitteru v podstatě rovné čáry a měl jsem to napojené asi s takové nějaké volnovky, aby to vůbec vypadalo rovně. Ale to je vedlejší. Takže, tento moment mi potřebujeme na tom předku tuto část posunout doleva a tuto část maličko doprava. Jenže problém je, že já v podstatě nejsem schopný nějak to upravovat, deformovat nebo něco takového. Samozřejmě by se to dalo, někteří namítnou, co znají Photoshop, s tím, že se dá použít Free Transform. A v tento moment si vlastně edituju jenom tu vybranou sekci,
a jenom tu jednu vrstvu. A s levým tlačítkem Ctrl, respektive možná s pravým, ano, s tlačítkem Ctrl jednoduše si to maličko vytáhnu na jednu i na druhou stranu, protože to bylo na obou stejné. A tohle si dáme maličko dovnitř. Uložím, nebo potvrdím. Vykliknu si výběr. A můžeme to zkusit, jak to vypadá. Maličká změna tam je, ale furt to ještě není ono. Tady to chce ještě mnohem víc, tady taky. A chce to, řekl bych teda, o dost dovnitř. Tím spodkem, tou spodní stranou. Takže si to upravíme ještě jednou a takhle si s tím hraju prostě do té doby, dokud s tím nejsem spokojený. A je to zlouhavé a hodně nepříjemné. Nehledě na to, že cokoliv složitějšího, jak rovná čára, by se řešil fakt hrozně. V tomto je jedna taková velká nevýhoda. Hned si ukážeme jaká. Tak, teď se mi to celkem povedlo, bych řekl. Ještě nějaké drobné úpravy by to sneslo, ale to asi můžeme nechat být. Aspoň prozatím, na ukázku vám to určitě stačí, vy si s tím můžete pořád, jak chcete. A jsou tady jisté limity. V momentě, kdy to třeba přeženu a budu chtít to vrátit, ale jenom částečně, ne třeba úplně, tak už je to takové... Já to zkusím vyrovnat úplně, jestli se mi to povede. Tak. Budíš, představme si, že tohle je rovná čára. Po tom uložení, nebo ukončení, tím, že tady jsem se celkem trefil, tady je to maličko posunuté, ale to nevadí, ale ten okraj už není tak ostrý, ale už je tam prostě ten plynulý přechod, jakoby dost ztracena. Jo, a to jsem měl teďka jenom dvě úpravy. V momentě, kdybych takto upravoval nějaký obrázek, pohrával si s ním, posunoval, aby mi to vycházelo. Velice rychle bych ztrácel kvalitu. Z tohoto důvodu bych nedoporučoval tuto metodu používat. Ohraničení je sice fajn, ale není to prostě ono. Takže to vypneme. A teď si ukážeme metodu, kterou osobně já používám a považuji za jednu z nejlepších jak na editaci, úpravu, doplnění barev nebo upravení barev a podobně. Takže dám si novou vrstvu. Pojmenuji si jako vektor. A na vektor už nepoužívám štětec ani ohraničení, ale mám to v speciální sekci pod nástrojem pero. A pak jsou tady vlastně použití myšky, dva druhy myšek, jedna je černá, která mi označuje celou tu dráhu, a pak je bílá, která označuje jednotlivé body. A pak jsou tady nějaké základní tvary, jako obdélník, elipsa, polygon, obdélník s rádiusem na konci, nějaké základní křivky a přímka. Takže můžeme začít tím, že třeba když bych chtěl udělat dokonale rovnou čáru s pomocí pravítek, které jsou okolo toho skinu, nebo respektive okolo toho okna, pokud je tam nemáte, tak Ctrl R se dají zobrazit, natáhnu linku do středu toho, té kapoty. To jestli jsem na středě, mi určí tady ta zelená linka uprostřed. A samozřejmě vidím, že teďka tady autor toho modu nebo té textury jako takové
která se promítá na to auto, trošku nemyslel. A celé je to vyosené. Respektive nevyosené, ale pootočené. Jo, protože tady vlastně mi nějaký kousíček přesahuje na jednu stranu, nebo už to bude o nějaký kus na druhou stranu. V každém případě pro nás je to teďka tak malý zanedbatelný rozdíl, že absolutně to nemusíme řešit. Ono je to v rámci asi 2 pixelů, jo, takže nebo 3, takže vůbec bych to asi neřešil. No, v té rychlosti si toho stejně nikdo nevšimne. Takže jednoduše, vezmu si nástroj přímky, zaberu mu nějakou, nebo navolím mu nějakou šíři, tady mám teď aktuálně 150 pixelů, což by asi mohlo odpovídat zhruba tomu, co tam bylo předtím. Vidím, že když jsem chytnu zpátky tady vlastně k tomu pravítku, tak mi to automaticky přichytne k tomu bodu, nebo k tomu pravítku. A celá ta linka se mi vlastně srovná, takže já se to natáhnu až dolů a vidíte, že to tu mám vlastně dokonale rovné souběžně s tady s tím pravítkem. Tak, samozřejmě vím, co jsme si vyzkoušeli před chvilkou, že tam sedí tady ta část. Jak se tomu vyhnout? Tady u toho vektoru je to na jednu stranu složité, na druhou stranu velice jednoduché. A je tady na to funkce u toho pera, kde si můžu přidat nějaký záchytný bod. Takže já si přidám nakonec kapoty, kde vím, že to bylo ještě dobré. A přidám si to na začátek předního nárazníku, kde vím, že mi to stojí za prd a potřebuji to editovat. V tento moment je dost důležité udělat jednu věc. Vysvětlíme si možná na příkladu, proč tomu tak je. Ale k tomu bych potřeboval, abyste, nebo vám vysvětlit, co je to vektor. Někteří určitě ví, nepochybuji z fyziky, znáte, co je vektor, ale vektor jako takový je bod a směr. Ukážeme si to na takovém příkladu. V podstatě vektorová grafika se skládá se spojením bodů. A vy tomu vektoru jste schopni říct, kde má začít, kde má skončit a jakým má jít směrem. A to, jakým má jít směrem, se dělá tak, že si vyberete convert pointu a na ten bod si kliknete a vytáhnete. Vytahuje se to zároveň na obě dvě strany, takže v momentě, kdy to vytáhnete kousek, tak se vám vytáhne i ta druhá strana, ale následná editace už probíhá pouze na jednu stranu. Takže já například řeknu, že z tohoto bodu to má jít tímto směrem, takže on mi udělá takovouto křivku a spojí mě zpátky a skončí v tom bodě, kde měl končit původně. Tohle je důležité znát, nebo vědět, v případě, že chcete upravovat něco takového. Při přidání těch bodů, které jsme použili tím přidání záchytných bodů, se udělá to, že na každém tomto bodu, který jsem přidal, se automaticky vytvoří směr. Jenže, když nedám směr, tak mi to půjde bod na bod. Což u takovýchto obrazců může být pozitivnější, než si hrát se směrem. Ukážeme si to na příkladu. Já tento takhle ještě. Když to budu chtít vypnout, takže si vyberu zase ten convert pointu a stačí na něj jednoduše kopnout. Já to na jedné straně vypnu, na druhé ne. Záměrně jsem to udělal teďka do kříže. A ukážeme si, jaký je v tom rozdíl. V momentě, když si vyberu direct selection tool, nebo si chtět třeba tento bod posunout, tak na klávesnici, anebo můžu i vyšší, na klávesnici si to posunu a zatímco tady mám dokonalou rovinu, tady už mi to navazuje křivkou, tady jsem nic neovlivnil. To samé, kdybych udělal na druhé straně, kde jsem to neudělal, tak tady přejíždím křivkou. Možná si toho někdo nevšimne, ale já to udělám schválně takhle. Takže přímka, křivka.
vrátím si to zpátky. Patrnější to pravděpodobně bude tady dole, kdy teď pojedu linkou. A tady pojedu nějakou křivkou. Protože mám definovaný bod a směr. Tak, to samozřejmě nechcem ani jedno z toho, respektive nechcem definovat ten směr. Takže konvertu. Vymažu směry. Teď je dobré použít vlastně ten wireframe. A posunem si, protože vždycky tento bod musí navazovat sem. Takže vidím, že tady mám nějaký rozdíl, tady mám nějaký větší rozdíl. Takže si to prostě posunem ty čipkama, aby ten rozdíl byl přibližně stejný. A vím, že spodek jsme dávali taky dolů k sobě. Takže předpokládám, že to bude vyrovnané tady s tou přímkou. A můžeme si to zkusit uložit. A prohlédnout. Tak. V momentě, kdy vidím, že mi to tady nějak nesedí, že chci ještě kousek doleva, tady kousek doleva, není s tím žádný problém. Označím si bod, jednou, dvakrát si kliknu podle uvážení. Vyzkouším si to uložit a prohlédnu znovu, jestli mi to pasuje. Tohle je proces dlouhavějšího charakteru, ale garantuju vám, že v momentě, kdy vám to takto nebude sedět, nikdo si toho nevšimne. Je to spíš pro váš dobrý pocit. A asi je to pouze moje interní nějaké uspokojení, nebo nevím, jak to jinak nazvat. Ale v momentě, kdy mám nějakou složitější livery, ten skin, a na jednotlivých dílech mi to nesedí, jakože je to rozdělené tady, ale je to podrovnané schodkama, byť malýma, které nejsou na první pohled vidět, tak řeknu, jo, dobrý, pěkný skin, ale v momentě, kdy si to takhle vyrovnám a že mi to opravdu navazuje prostě pixel na pixel, tak si řeknu, ten skin je nádherný. Je to asi fakt jenom interní uspokojení, nikdo si toho nevšimne, 90% to prostě není vidět. Na to auto zblízka prostě nehledíte, v tom závodě už vůbec ne, takže je to jenom na každém z vás, jak si ten skin nakreslí. Takže metoda, kterou já můžu doporučit, rozhodně je tady tahle. Dá se následně editovat. Asi za mě nejlepší, co můžete na to použít. Existuje ještě jedna metoda, kterou teda moc neznám, nepoužívám, ale dá se využít taky. A je to o tom, že používá se to ve stejném sektoru, vlastně jako vektor, je to dost podobné vektoru, ale není to vektor. Neustále se jedná o rasterovou grafiku. Ještě mi tak napadla jedna věc, já se k tomu ještě vrátím. V momentě, kdy se rozhodnu, že ten vektor budu chtít zase zpátky rovně, že už je to prostě špatné, tak si můžu třeba vytáhnout pravítko, opět. Ale to jenom teďka jsem tam dal tak pro test. A opět si potáhnu ty body. A pravítko dám pryč. A co můžete vidět je to, že vektor neztrácí kvalitu. Takže neustále mám vlastně ostrou hranu, respektive definovanou, když to dám do půlky někde toho pixelu, tak to bude prostě ten přechod tam vidět. Ale ta kvalita se neztratí, tak jak u toho rastru, co jsme mohli vidět tady, v tom srovnání. Vidíte, že to takové zhlubkovaté, takové hnusné. Takže to jenom tak, to jsem k tomu ještě chtěl doplnit, já to vrátím zpátky. Tak. Další metodou je něco podobné, hodně blízko podobné vektoru. Můžeme použít opět linku. A jediný rozdíl v tom je ten, že nepoužijeme tady shape, ale path, neboli cesta. My totiž můžeme nakreslit
nějakou cestu, která se nám uloží do cest, které jsou tady. A následně si pak musíte ještě uložit, a teď nevím, jestli to stačí potom vytvořit jako novou, ano, jo, vytvoříte novou cestu, aby vám ta stará zůstala uložená. A můžete si kreslit třeba další, a tady ta cesta se následně dá vytáhnout, ale opravdu říkám, nepoužívám to vůbec, takže... Jo. Dá se z toho udělat selekce. To znamená, že si to vyberu, teď už si to jednoduše vykreslím zase tím, ale musím si kreslit do vrstvy. Zase si to můžu vykreslit tím štětcem. V momentě, kdybych to chtěl ale upravit, tak to celé smažu. A zase si použiju WordPad. Respektive tu cestu si můžu přejmenovat, jak chci. A když tu vrstvu vymažu, respektive to, co je v ní, ale tak to jsem nechtěl. Tak. Já jsem si smazal i tu cestu. Tak, co tady máme? Mám tady další nějaké možnosti, a to je buď tady vyplnění barvou, kompletní. Vždycky se teda použije ta barva, která je tady označena, anebo proti štětcem. Ano. A to by mělo mít za následek to, že ten štětec, který si vyberu, například mu zmenším trošku velikost, můžeme mu ubrat i na tvrdosti toho štětce. Když dám teďka proti štětcem, tak vlastně mi to vytáhne tu cestu. Udělá to obrys té cesty. Pro někoho to může být užitečné, pro někoho ne. Další možnosti jsou tady udělání té selekce, to co jsme si ukazovali před chvilkou. Další možnosti nejdou použít tady asi vrstvu, jo. Layerová maska, nebo maska vrstvy, si vysvětlíme ještě později. Takže tohle je v podstatě cesty. Já teda osobně sám za sebe doporučuji použití vrstev z vektory. Tohle si smažu, ať mi to neplete. Dá se to za mě použít asi nejjednodušší. Dá se přesto kreslit další, například černá. Můžeme si ukázat i teda můžeme si ukázat můžeme si ukázat jak kreslit další vrstvu s dalším vektorem, jak se dají různě překrývat, a je důležité vědět, že co barva, to samostatný vektor, to samostatná vrstva. Takže v momentě, kdy tady chci černou, tak si vyberu opět shape, vezmu si pero, ale mám několik režimů, které můžu použít, a to je buď to nakombinuju, to znamená, že budu kreslit do stejné vrstvy, do stejného vektoru, stejnou barvou, nebo si udělám novou vrstvu, nebo to odečtu. To znamená, to co nakreslím se mi od tohoto odečte, nebo to co nakreslím, tak bude pouze tam, kde to bude nakreslené, to znamená, když já si tady udělám takové kolečko, tak jenom spůly bude vyplněné a spůly ne, takže tam, kde se to překrývá, tam to bude kreslit, anebo to udělám naopak, tam, kde se to nebude překrývat, tam to bude nakreslené, respektive tam, kde se mi překryjou, tak to bude odečtené. Určitě si to poskoušejte všechno sami. Záleží jenom na vás, takže základní sečíst, nový, odečíst. A nejčastěji budete používat tady tohle při kreslení skinu. Takže vektor nakombinovat. A nevím, z jakého důvodu mi nejde.
vždycky je potřeba mít doznačenou tu dráhu, když chci kombinovat. Tak jo, teď už mi tam je. Neměl jsem ji doznačenou, to bylo ono. A teď cokoliv nakreslím tady vedle, kreslím stejnou barvou do stejné vrstvy. A nebo si dám novou vrstvu, vyberu si černou třeba. Ale ne. Novou vrstvu. Ano. Teď si můžu vybrat černou. Tak. Takže až v momentě, kdy vyberu ten první kód, udělám si černou. A vidím, že se mi vytvořila další vrstva s názvem Shape 1, která už má svoji jinou barvu. Dá se překrývat, dá se tam před, anebo naopak přetáhnout pod, ale to už je základní věc s vrstvama. Takže to by bylo k základnímu kreslení skinu asi všechno. Vysvětlili jsme si metody, které se dají použít na kreslení. Příště bychom si ukázali, jak se dají vkládat loga, jak se dají upravovat. Například vaše sponzory, nebo vaše jméno, cokoliv kreslit do vrstvy, texty. A ukážeme si ještě nějaké drobné tipy a triky, jak toho využít. Takže pro dnešek se loučím, děkuji za pozornost, případně nějakých narážek, připomínek, nebo byste chtěli cokoliv ukázat, nestýďte se, napište, určitě tomu ten další díl podřídím. Budu jedině rád za vaše připomínky a budu zkusit dělat všechno pro to, aby se vám to líbilo, aby to pro vás bylo užitečné hlavně, abyste se přitom taky teda něco naučili, aby to nebylo jenom nudné koukání na video. Takže to je pro mě ode mě pro dnešek vše. Já vám děkuji za pozornost a mějte se krásně.